Hezky. Přátelé, a teď, když se rozsvící náš vánoční strom, je ideální chvíle rozsvítit první svíci na adventním nikoli zvonci, ale věci. K tomu bych poprosil naše dva dobré muže, starostu Jana Loseneckého a karanského faráře otce Josefa Šermánka, aby se tohoto díla společně ujali. Zapalujeme první svíci na adventní věc. Vás tak těším na advent. A stalo se, první svíce ze 4 hoří a vy, až přijdete domů, milí sousedé, tak nezapomeňte zapálit i na tom svém adventní věci první svíčku, to první světýlko, které dodává naději. Ještě jednou velmi děkujeme, že jste se všichni s námi sešli. Já bych ještě z téhleté vysoké pozice chtěl poděkovat všem lidem z KZK, z kulturních zařízení Kadaň za to, že dnešní akci celou připravili, zajistili
a že to vyšlo úplně bez chyby. A rád bych taky poděkoval generálnímu partnerovi celé akce, který je dnes skupina ČES. A ještě jednou, mějte se nádherně, ať máte požehnaný advent a ať se vám dobře daří. Dobrou noc. Děkujem. Krása. To je prostě nádhera. No, taky myslím nějaký nějaký menší než minule. Nevím už. Tak jo, takže tohle bylo zase rozsvícení stromečku. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr. Dneska jste se mohli dočkat, dneska to bylo taky kratší, takže asi tak, no. Takže se loučím, sice brzo, ale za Vánoce a šťastný nový rok.